stav japonskou sekcí. To je ignoranství. To je nezodpovědnost, to je... Ano, já se nebojím použít toho slova, to je... Kokolouček? Prosím vás, můžete mi pro jednoho pacienta přeložit jednu větu? Ano? Tak prosím. Náš ústav... Kono kenkyū chō wa... se mými ústy... kokoro kara obavi shimasu. Co nejsrdečněji omlouvá... tondemo nai ayamachi wa... za toto politování hodné nedopatření. Konna koto wa saikō 10 nen ni 3 kai. Ke kterému dochází maximálně... kolikrát, sestro? Třikrát za 10 let. Řekni jim, Boušku, že sem vždycky přijde. A bezdůvodně, to prosím zdůrazni. Bezdůvodně mě napadne. Řekni, že už tu byl dvakrát a vyhrožoval, že se zase vrátí. Vždyť